Takže OK, dámy a pánové, mé jméno je Honzánek a já vás zdravím u mého dalšího tolku. Toto už je třetí díl a tento díl nebo tento tolk vyšel 10.6.2014 přesně v 18:00 hodin a v dnešním tolku bych chtěl popovídat různé věci ohledně kanálu a i tak trochu rozebrat můj osobní život. Bohužel mě nenapadlo téma, o které bych zrovna v tomhle videu mluvil, takže já začnu mluvit takové, když to takhle řeknu, i trochu nedůležité věci, takže to nebude určitě tak zabavný jako ty předešlé tolky, ale uvidí, budu se snažit, aby vás to i přesto bavilo. Tak, já se teda omlouvám, že teďkom delší dobu už nevycházelo žádné videa. Myslím, že nějakých těch 14, možná, no, nějakých těch zhruba 14 dní až měsíc jsem nevydal žádné herní video. Bohužel, já jsem teda jedno herní video točil, nějak se mi nepovedlo a navíc teďkom nemám ani moc čas na počítač. To znamená, že já teďkom chodím ven, jak jsou teďkom ty pařáky, je to fakt hrůza, koupu se v bazénu, však to znáte a tak dál. A už ani na ten počítač nemám tolik času a když už si k němu sednu večer třeba kolem 8, 7, tak už ani se mi moc točit nechce, jo. Takže já se pro vás pokusím teďkom po tomto tolku natočit tak do minimálně 13.10. aspoň nějaké to herní videjko, abyste mi nenadávali, že jsem přešel jenom na tyhle ty tolky, to vůbec není pravda, ty herní videa určitě budu točit i nadále. No a ještě dneska bych chtěl odpovědět na jeden dotaz a to je opět od Stickmana, on mi napsal teda, já vám to tady hned zobrazím, tenhle komentář, on mi do komentářů napsal, že jestli prostě v dalším tolku, tady v tomhle tolku budu odpovídat opět na dotazy, tak ať teda odpovím na tyhle jeho otázky. No, já to řeknu takhle, já jsem teda v dnešním videu na otázky odpovídat už nechtěl, ale když si s tím dal takovou práci, s tímhle komentářem a tak dál, takže mu přesto, aby měl radost, odpovím. Takže jo, to vidíte jeho komentář, možná, že to trošičku rozmazaný, nevím proč, ale já jsem to tam přes jeden programek dával do toho videa, zdá se mi, že to písmo je takové trochu rozmazlé, takže doufám, že to na tom YouTube přečtěte, protože já už to mám rozmazlé tady na obrazovce a na YouTube to bude ještě horší, protože YouTube mi vždycky zhoršuje kvalitu videa, takže teda tak je. Jaký máš názor na hororové hry? Tak já osobně hororové hry, mě teda moc osobně hrát je nebaví, ale zase se strašně rád dívám na ty videa, kteří točí různí let's playeři, jo, takže Amnesia, Gogo a takové, jo. Ale osobně tyhle hororovky vůbec mě nebaví, protože já na takové hororové hry nejsem, já jsem strašný strašipitel, když to takhle řeknu. Já když se v nějaké hře zleknu, tak mám potom z toho třesavku ještě 14 dní, protože, jak říkám, nejsem typ na takové vystrašující hry, jo, takže já osobně tyhle ty hry nehraju, ale názor na to mám takový, jsou to určitě dobré hry a ti autoři těch her nemůžou za to, že mě takové hry nebaví, takže určitě podporuji třeba Amnéziu, mě teď žádné další moc nenapadají, já fakt ty hororovky moc neznám, ale na videa z hororovek se dívám určitě moc rád. Tak, jaké jsou tvoje dvě nejoblíbenější GTA? Tak moje dvě nejoblíbenější GTA. Tak já mám strašně moc rád GTA San Andreas, hrozně moc mě baví videa z GTA San Andreas právě od tebe, Stickmane. Když to takhle řeknu, taky se dívám na tvoje GTAčko, to mě určitě baví a rád se dívám na videa z GTAčka celkově tak od všech let's playerů, jo, takže GTAčko San Andreas určitě a no, nevím, jestli se počítá GTA San Andreas a i samko do jednoho GTAčka, já myslím, že ano, takže GTA San Andreas single a mulťák a potom druhé GTAčko, co jako tak mě celkem baví. Mě jich baví teda víc, mě baví Vice City, pak to GTA 3, jo. Sice mě nebaví takové ty staré GTAčka, které byly prostě takový, jak když to takhle řeknu, tačí pohled, to vůbec ne, ale takové ty GTAčka od roku 2001 nahoru, to je jich je určitě dost, ale kdybych měl takhle říct, tak GTA Vice City a GTA San Andreas. Jinak určitě se těž z GTAčka, nebo těžte z GTAčka, určitě se plánuju točit právě z GTA a s teďkom nějak sekáme, ale právě z GTA San Andreas Samp multiplayer se chystám točit video. Doufám, že se vám teda video bude líbit a jak říkám, do těch, já nevím, 14 dnů už by se měl objevit na YouTube. Já se teďkom budu pokoušet mnohem víc stíhat a natáčet ty herní videa, já teď fakt na to nemám tolik času. A když už teda, jak říkám, si sednu, tak už mě to prostě nebaví a když mě to nebaví, tak to video není prostě o tom. To tam mluvím blbosti, já jsem takový smutný, když to takhle řeknu. Jo, takže teda tak. A navíc ještě zítra píšeme velkou
písemku z matiky, já už jsem se sice na to hodně dost učil, ale ještě se určitě na to podívám. I když jsem se učil dost, tak nikdy nevíte. Určitě se na to ještě mrknu, no a ani není to z hlediska školy ani tak moc. Školu celkem stíhám, to je tak jako, že teďkom celkem pohoda. Horší to je třeba, že teď já už musím chodit ven, když jsou ty teplá. Stejně mě to ani u kompu nebaví, když je pařák, jak když to takhle řeknu prostě, že pařák jak svině, jo, a já tam prostě někde u kompu sedím, potím se, to fakt já na to nejsem, takže já si radši zajdu někde ven a tak dále, jo, třeba na zahradu nebo do bazénu a tak, jo, takže to je asi všechno, co jsem chtěl k tomu říct. Teď už jakože jsem se trochu zapletl na... Teď jsem se zapletl a úplně přestávám mluvit o jeho otázkách, takže přejdu k další otázce. No a jaký máš názor na Gogoman TV? No tak Gogo, no tak já to řeknu takhle. Mě ho videa mě celkem baví, jo, je to super, vlogy určitě super, ale ty herní videa přece jenom mě zase tolik moc nebaví. Mě od něho strašně moc baví ty vlogy, to je určitě super, to jako určitě u každého vlogu palec nahoru. A i u těch herních videí není to špatné, určitě umím mnohem hodněkrát, milionkrát toč líp než já, to uznávám. Ale co mě ty jeho videa nějak moc herní nebaví, jakože třeba, řeknu to tak, ale určitě se třeba na, já nevím, na GTA 5 podívám a takové ty hry, jo, když to takhle řeknu, ale strašně mě od něho celkem dost, i když Minecraft teď už nehraju, tak mě od něho celkem dost jako hraju, někdy si zajdu, abych se přiznal, jo, ale už ho teďkom nehraju nějak pravidelně, tak někdy... Mě strašně bavil teda videa od Gogouše, jak jsem se tak dříve díval strašně moc rád na ten Minecraft, ale ty vlogy určitě jsou super, takže můj názor na Gogomana TV je dobrý, řeknu to takhle, no a určitě ať v tom pokračuje a ještě mu přeju mnohem více odběratelů. To je asi takhle všechno, co jsem chtěl říct tady k uživateli Stickman. Když to takhle řeknu, on se trochu, nechci říkat přímo opozdil, ale v dnešním videu jsem teda už nechtěl odpovídat na otázky, ale výjimečně ti na to odpovím, jo, aby si třeba neřekl, ruším odběr nebo tak, ale to pochybuju, vím, že jsi jakž tak dobrý, nebo jakž tak, teď jsem tě možná urazil. Ale sice tě neznám, nikdy jsem tě nějak videu neviděl, ale videa máš dobré, jako a i dobře se vyjadřuješ a tak, takže si nemyslím, že jsi nějaké děcko, který by hned rušil odběr nebo tak, ale takže teda tak, no, to jsem chtěl k tomu říct, doufám, že ti nějak neurazil, co jsem řekl, sorry, já jsem se nějak přeřekl, já jsem prostě, vím, že jsi dobrý člověk, já už o tom nebudu dál mluvit a teda takže teda tak, no a to je asi tak všechno k těm jeho otázkám, já teda doufám, že se vám tento talk líbil, no nevím, jestli ještě budu ukončovat, možná, že bych ještě trošičku si popovídal o těch dalších věcech a točení do budoucna. No tak momentálně mám, myslím, na mém kanálu nějakých 23 odběratelů, což je určitě krásné, ale teďkom se to nějak seklo, nevím proč, ale teď už mi to poslední dobou nějak moc extra neroste, jak z začátku, to fakt rostlo, ale... I tak jsem rád za to množství odběratelů, co mám rád. Většina je to teda lidí, které já znám v reálu a které to teda baví. Takže asi takhle, no. A jsem strašně rád za takové ty fanoušky, jako je třeba Stickman, protože ty jeho komentář nebo strašně moc prostě potěší a tak. On se i vyjadřuje dobře. Takže jsem rád, že mám na kanálu tak dobré, když to řeknu takhle, odběratele, kteří mi nepíšou nějaké nadávky, nepíšou mi toto je na hovno, už ty netoč a takové ty věci. Jo, takže napíšou svůj názor, když to takhle řeknu, napíšu hezky, bez pravopisných chyb a prostě to, co oni chcou napsat, když to takhle řeknu, jo, takže teď už jsem se trochu zamotal, no. A to je asi tak všechno, co bych chtěl k tomu říct, k mým odběratelům, mám určitě teda super odběratele, já zdravím všechny moje kamarády, kteří určitě doufám, sledují tohleto video, takže tady všechny zdravím tímto, no a... To je asi tak všechno pro dnešní tento talk. Já teda teď půjdu asi opět ven, momentálně to točím asi kolem, já vůbec nevím kolik je, já se takhle podívám na komp, 16:31, tak točím to v 16:31, vyjde to teda v 18:00, takže v 6 hodin. No, takže teda asi tak, já pak zajdu ještě na chvíli ven, no a pak to vydám, protože to se fakt vydává pár sekund, když to takhle řeknu, to je jenom obrázek a k tomu nějaká zvuková stopa, no to je asi tak všechno, co bych chtěl k tomu říct. Já doufám, že teda se vám to líbil, pokud se vám líbilo, nezapomeňte zanechat like nebo odběr, to by byl strašně vás rád, kdyby mi ty odběry teďkom trochu zrůstly, když to takhle řeknu. No a já se s vámi pro tento talk loučím, doufám, že oceníte to, že jsem vůbec tady tenhle talk vydal, protože mi se fakt, zaprvé se mi ani nějak moc extra nechtělo, abych se přiznala, teď už celkem se mi chce, když to tak řeknu, ale ani jsem nevěděl, o čem tam v tom talku budu mluvit, teďkom nějak věci nejsou, no a
Asi tak, no. Nevím, jestli se mám opět zeptat, ať mi píšete otázky, to asi ne, já už ten další tok určitě něco lepšího vymyslím. Já bych určitě vymyslel nějakou věc, kdybych měl čas na ten počítač. Já vůbec nevěděl ani, co se teď tak nějak jakože v tom internetovém světě, to takové divné přirovnání, to je jak pro závisláky, ale co se prostě na tom internetu nového stalo a tak, tím, že jsem teď vůbec, ale skoro vůbec nechodil na kom, navíc jsem teď trochu začal hrát i World of Tanks, ale to fakt jenom chvilkama, protože já už teď nemám tolik času, jelikož teď už budou velké prasky, o velkých praskách asi budu točit ve velkém množství, ale bojím se, že už to tolik lidí nebude sledovat, protože všichni jsou někde na dovolenách a já nevím co, někde na prázdninách a tak, takže teda uvidím, no a toto bylo teda už pro dnešní talk všechno, já už to moc prodlužuji, já teda všechny zdravím všechny, co si sledují tenhle talk, no a já teda přeju hezký zbytek dne a já se s vámi loučím, doufám, že kvalita mikrofonu je dobrá, protože já mám teď celkem mikrofon dál od pusy. No doufám, že je to teda v pohodě a že mě slyšíte. Takže já se s vámi loučím a mějte se. Čus.